všechny milovníky kouře. Dnešní video nebude tolik o dýmkách, ale chtěl bych vám představit můj koníček. Koníček, kterýmu se věnuju už dlouho. Vlastně to dělám tak nějak odmala. Akorát jsem nevěděl ještě před lety, jak se tomu říká. A k tomu jsem i v takovém nevšedním prostředí, který s tím samozřejmě souvisí. Jsem totiž ve Windsoru. To je zřícenina větrného mlýnu, kdo jezdí po D8 do Německa, tak to zná, určitě to už někdy viděl. Ten mlýn byl postavený původně kolem roku 1840, fungoval jako mlýn do roku 1870, pak změnil majitele, ten ho přestavil na takový letohrádek, ale štěstí mu nepřálo a ta stavba od té doby chátrá. Ale to je pro mě dobře, protože mám kam chodit. Co kouřím, z čeho kouřím? Jak jste mohli už předtím vidět, kouřím Saint Bernard. Výborný vapér, dostal jsem na něj dneska chuť, je sluníčko. Poslední den, vlastně ne, včera byl poslední den, kdy jsme mohli být venku. Takže ne poslední den, kdy můžu být venku, prostě dneska je sluníčko, vyrazil jsem sem a dávám si to s reverse kalabašky Vládi Bunčáka. No, teď k tomu, co vám chci říct. Někomu to přijde divný, někomu se to třeba bude líbit. Já prostě lezu po zříceninách a vybydlených opuštěných barácích, továrnách, firmách a tak podobně. Prostě celkově na místa, kde už prostě fungování člověka nějakým způsobem skončilo a ty stavby jsou ponechané na pospas. Říká se tomu urbex. Český název to asi nemá. Možná tak lezení po barácích, co chátraj. Je to prostě spojení slov urban exploring, což znamená v podstatě průzkum městské zástavby. Jakože urban město, zástavba, ale kolikrát to s městem ani nemá nic společného. Třeba jako tohle, tady žádný město není, je to prostě na kopci u pole. Podstata té věci je, přemýšlím, jak vám to přiblížit. No prostě a jednoduše. Mě prostě baví jít na místo, jako je třeba tohle a je spousta dalších jiných, jak jsem řekl, opuštěný továrny, sklárny, firmy, rodinný baráky, který někdo už opustil, nechal tam svoje věci. Mně se prostě líbí ta atmosféra těch míst. Mně se líbí ten příběh těch míst a ty místa mám prostě rád. Stalo se z toho takové moje posednutí. Já jsem do takových baráků s tátou les už odmala. On je v tomhle tom asi taky trošku jiný. Ale jakože profi, ono to není profi, ale
tak nějak intenzivně se tomu věnuju už takový 4-5 let. Ale až poslední dva roky asi bajoko jsem si na to založil i instagramový účet. Dám vám ho dole do popisu videa. Jestli se vám líbí tadyhle ta záležitost, jestli se vám jestli vás to zajímá tohle téma, tak na Instagramu mám účet a dávám tam fotky z mých výletů. Dělám výpravy sám, nejčastěji sám. Protože a poněvadž se nemusím na nikoho jiného spolíhat, nemusím na nikoho jiného dávat pozor a jsem v tom sám, když by se něco posralo. Někdy je to nebezpečný, někdy v těch domech padají stropy, lezu do sklepů, kdo ví, co tam na mě může vybafnout, spadnout, kam se můžu propadnout. Takže to není úplně jakoby pro každýho. Člověk musí být asi fakt trošku blázen, aby tohle to dělal. A zároveň, když si pak o tom něco najdete na internetu, tak zjistíte i to, že některé ty objekty, domy a tak podobně, jsou ještě třeba něčí majetek, což většinou bejvá. A je jasný, že když je to něčí majetek, tak není úplně košer tam chodit. Takže je to takový na hraně zákona, ale to ať si každý posoudí sám, jestli je větší zlo někam na zdech čmárat nějaký odporný malůvky, grafity a tady ty ošklivý věci, nebo jestli je lepší prostě vlez do baráku, kde už třeba 50 let nikdo nebyl a prostě zachytit tu atmosféru. Tak. Zachytit tu atmosféru toho místa, tak jak je. Takže to ať si každý posoudí. Ale prostě podstata té věci, tohle koníčku je průzkum opuštěných budov, továren, fabrik. Někdy člověk zjistí, že to není až tak opuštěný. Ale tohle je, tady je to pěkný. Prostřehy jste viděli, ještě nějaký dám nakonec. A to je asi to nejpodstatnější, co jsem vám chtěl říct. Prostě seznámit vás s mým dlouholetým koníčkem urbexem. Je tu pěkně, je tu klid. Normálně takhle na urbexu nerozjímám. Protože když už někam vyrazím, tak to většinou mám naplánovaný dopředu hodně míst, abych nejel jednu cestu nějak zbytečně, takže si naplánuju, dejme tomu 10 míst, který navštívím, vyčlením si na to den, když můžu. A vyrazím s foťákem a s gimbalem a něco točím, fotím. No, takže tady na tom kanálu asi v brzký době přibydou nějaký videa s touhle tématikou, s tématikou urbexu, tak snad vám to nebude tolik vadit. Třeba se vám to bude i líbit. Pokusím se to nějak dobře zpracovat. Budou to teda první pokusy o takovýhle lepší videa, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Každopádně zajímá mě jedna věc. Když už je takhle pěkně, začíná se to venku oteplovat. Už jste někdo griloval? Já totiž zítra mám poslední den volna,
a chystám se něco ogrilovat, i když není úplně hic. Tak se chystám něco grillnout a když jsem to říkal přítelkyni, tak říkala, jestli nejsem magor. Tak mě zajímá, jestli jsem magor sám, anebo jestli už to napadlo někoho jiného a griloval, nebo bude grilovat teď. Tak mi dejte vědět do komentářů, jestli už jste grilovali, nebo jestli jsem sám dement, prej. To je celý. Budu rád, když mi dáte na Instači follow, můžete mi lajknout nějaký fotky, samozřejmě vás do toho nenutím, jestli se vás to nějak netýká takhle to téma, kašlete na to, ale myslím si, že lidi jako já, co kouřejí dýmku a rádi chodí do přírody, tak těch je nás dost a ten urbex by mohl zajímat i někoho jiného. A třeba to někdo dělá, ani o tom neví. Jako jsem to dělal já spoustu let. Akorát tenkrát jsem to ještě prostě netočil, nefotil, jenom jsem chodil a díval jsem se kolem sebe. Nasával jsem atmosféru těch míst. To je asi celý. Nebudu zbytečně dlouho kecat. Užiju si Bernardína. A vyrazím naložit maso na zítra. Takže se mějte pěkně a čau.